Pojď se posadí. Tady pojď, tak ty pojď na tý strany. Tak. Myslím tě, pravou nohu dej sem. Tak, a ty jako když se dáš na koně, hop. Výborně. Tak, takhle se můžeš chytit za řídítka. To já nechcem. A protože jsi první, tak ti to fakt nastartuju. Dá, takže pojedeš. Jdem za to trošičku. Aby si se nebála, tak opravdu na tý houkání. Říkáš, my dáme zrovna tady to... Dáme zrovna rozbitý, tak to nehouká tady. Tady to zrovna nehouká. Takhle to vypneme a necháme tě asi vyfotit ještě, aby si tohle. A jinak, hele, já ti ukážu jedno tlačítko, který funguje teda. Pojedeš hodně rychle. Teď konečně chytneš za ty řidička, no vůbec nechci.